Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Magicraftu s Vendou. A slyšíte toho draka? S Vendou jsme vlastně vykoupali minule, myslím, že nebo někdy, když možná to bylo ke mně nebo k Vendovi, teďka si nejsem jistá. Trošku se mi to seká, ještě se mi to načítá. Já myslím, že ke mně to bylo, ale nevím teďka. No, nejsem si jistá, ale vlastně máme, že pod sebou toho draka, já jsem tady kopala tuhle tu díru, abych věděla, jestli se už prokopal jakoby vejš, což neprokopoval. Prokopoval. Teďka jsem si... Si taky říkala. Jinak dobrý? Jo, já jsem umřel, no. Aha. Jsem tady dole, jestli chceš, tak se portni. Sakra, ne, já jsem tam dala vodu a chtěla jsem si tu vodu, ale nestihla jsem to, chápeš? Mě? Já nic nevidím. Nic nevidíš? Já už tam skoro budu, už tam jsem. Mhm, tak já jsem, tím, že jsi mi tam dala vodu, tak já jsem spadnul dolů, děkuji, Maki. Jo. Děkuji převelice. A nevíš, proč umírám? Dobrý. Nevím. Dobrý. Já nevím, kde mám to, tady je hrob. Ne. Kde mám hrob? Kurňa. Nevím, kde máš hrob. Ale můžeš se na mě portnout. Hned. No, my jsme Maki pokračují. No a s Vendou jsme ho trochu zabíjeli, párkrát jsme taky chcípli, no samozřejmě, že ho teďka udělal oheň a mám jedno hápko, nebo Míden. Půl hápka. Au. Promiň. Tak mám ho zabít? Ne, já se chci, vezmu si zlatý jabko. Protože nemůžu zabít já. Ne, já to chci vidět. Já, tak šup. Se chci najíst, víš? Dobrý, už můžeš, počkej, chci to vidět, můžeš ho zabít. Okej, jde mat. Makino, nesměj se. Promiň, ale je to pak vtipný. No tak prostě jsme tak trochu umřeli. Jenže problém je teda, nevím, jak se dostat k té mý smrti. Nevíš? Já tu smrt mám ve vzduchu. Tak ho zabij už. Počkej, vždyť já jsem taky umřela, co děláš? Aha. Protože v nás zabil, že ho naraz, počkej tam. Hele, tak nebudem dole, nebo to jednodušší. Dobrý, už jsem u toho. No, já jsem dole, protože já jsem... musím mít ten debilní... Jaha, tak už já po něm nemám... střel. Jenže já nemám šípy. Aha, no tak já jdu po něm vystřelit, kde je ten dement. Už jsem umřela. Já jsem taky umřel. Musí dávat ten oheň. Já zrovna si říct, jako musí on furt být tak silnej. Jo. Zmetek jeden. On po mě má hodil oheň, protože jsem po něm vystřelil, že jo, zase. No jasný. Ježišmarja, dobře, tak 3, 2, 1. Já nevím, joha, já mám smrt tamhle někde úplně v prdeli. A mě by zajímalo, kolik on má teda těch HPček, neubírali jsme, je to tam! Vidíte, jak padá dolů a Marky spadla taky! Ale spadla jsem do vody, ty kráso! Štěstí jak hovado. Štěstí jak hovado, ano, a já totiž vůbec, jakoby věci mám někde tamhle úplně někde v říti. Ani už nevidím. Ty běž do háje, goblina. Dobrý, takže co teďko, Maki? Nějak to musíme z něho zvírat, ne? No jasný, ale já potřebuji najít to jeho tělo, já nevím, kde ho má. To je taky problém, no. On jak je v tom, v TV, no, v té ropě, tak plný houby vidím. Hele, jo, bereš ho, nebo někdo, nebo to jsem byla já. Už mám kůži a srdce, ale já nevím. Jo? Jo, srdce. Jde to. Mám. Srdce mám pár kostí. Kosti, teďko nějaký, au. Jo, promiň. Ještě kousek. Jo, vše, mám hlavu. Super, quest completed, Dragon Skull. Super, kdeže jsem umřela? Tamhle. Vendo, můžu tě tam navést, abys mi to vykopal. A kde seš? Jan, kde to máš? Tady, vidíš mě, tak přímo nade mnou, tady, jsem umřela. Ježišmarja, takže jako mám jít nahoru, jo? No, bylo by to fajn. Nebo pač... A tak ty se portní na ten svůj smrt, ne? No jenže já to mám ve zdi. Aha. Míš? Tak se portní na mě. Jako teďko můžu? Jo, můžeš se na mě portnout. No. A přímo tady za tebou, tam, kopej, dolů trošku. Aha, já nemám pickaxe. Tak jsme prdeli. Ty fogo, jako vážně. Tak použiju ruku. To je, tak to bych zvládla taky.
Ne, lidi, já jdu nahoru, já jdu home. Já vezmu nějaký pickaxe a... Jako já bych ho taky mohla vzít, že jo? Ačkej, tak já začnu už kopat tou rukou. Nebo spíše svým klíčem. Já už mám, už za tebou. Běž pryč. A trochu níž, jo? Ještě níž? Jo. Já nevím, jako jak moc níž. Ještě o jedno. Jo, máš ho tam. Běž pryč. Uhni. Dobrý, mám to. Paráda. No tak dobře, co s těma kostmama, co jsi tam teda všechno získala? Srdce jsem získala, maso jsem získala, kůži jsem získala, kosti a hlavu. Takže tu super. Si dám vy... proč mám spavu tady, když dveře mám tady? To nevím. Jinak lidi, ale mohl bych jenom říct, by the way, pro info pro vás, jestli náhodou slyšíte větrák nějaký nebo něco takového, tak se za to rovnou omlouváme, ale v této místnosti, kde jsme, tak Mendo. To je fakt hnus, no? Nám se to sám nevejde. Jak jakože nevejde? Co se nevejde? Ta hlava. Aha. Ta hlava se nám nevejde. Co to? Já jdu tak to dej sem? Ne, já to dám nahoru. Ok. Jako fakt je takhle obřího. Ježiš! To budu muset udělat asi větší patro. Já jsem si to vyskrýnoval. Já tohle někam schovám. My jsme to měli třeba do této čestky, to se mi moc nechce. Dobře. Ale já se rovnou kouknu na questy, co se nám maky teda splnilo, jo. To Dragon Skull se nám teda splnil, což je super. Jo, to bych se taky mohla podívat. No, tam je nějaký reward, zase mám nějaký rad expert, nebo já co. Já už to koukám. Jo, nevím k čemu to je. Jasný, teďka to bude chtít třeba vejce, jasný. Dragon Bone. Co tam je dal? To by se mohli udělat teda. Ten pokud... Dragon Bone bysme si mohli udělat, to je z nějakých těch drou dračích. No jasný. A Witherbone. Witherbone je z... Koukám z Necrotic Bone a Necrotic Bone je z Witherbone. Sakra, kde jsi má sebrat teda? Aha. Ale já jsem dostal nějakou injekci. Injekci? Co? No, koukni. Taková divná. To je něco na to vampirism, to je na ty vampíry něco. To potom, to jsme z Maky říkali, že už bychom někdy teďko v blízké době mohli jít na vampíry, na ty upíry, že bychom se mohli stát upírama. To vím, že hodně z vás chtělo právě. Ale takže... jeden mi zdrh, mám jenom 4. Nebo byly 4? Byly 4, no. Jo, tak dobrý. Pak teda mám udělat nějaký sticky iron chain. Iron chain je, no jasně, to je tohleto. O, oh, hele, máme nový slepice, máme jo, ne, tak tohleta je furt stejná. Tak tohleta je nová. Je, hetka kočky. Jo. Aťko koukám, jak jste jim dělají nějaký ještě má nějaký jiný vajíčka. A ty to bude na dlouho. Ta je nová, to by se mohl, ježišma, co to má za hetku, ty co to je. No nic, to bych mohla, je už vyrostla, bych je mohla se spářit s tamhletou hnědou. Hnědo očka. Hnědou a žlutou, co to udělá? To nevím. Taky nevím, ale mám semínka a zajímá mě to. Dobře. Jinak... Povídej, Vendo, co bychom mohli udělat. No, já jsem zrovna chtěl říct, že bychom mohli dneska jít ještě do nédru. Ano. Jenom teda mi musíš, Maky, říct, kam mám položit ty... Někam dál od baráku, prosím. No, ty mi to řekni rovnou. Jako rovnou mi musíš říct, kam to mám dát, protože já nevím. Dobře, počkej, tak když bydlíme tady... A tak to děláme tady třeba nějakou, někde na planině, jo? Nějakou cestičku, jestli tomu budeš chtít udělat nebo jo, něco. To bych mohla, viď. Ale koukneme tady někam na planinu. Hele, viděla bych to sem, mezi tu... Jak je tady ta kráva. Jak je kráva, jo? No, tady někam. Dobře, tak jo. Ať je to jakoby prostě daleko od nás a cestu sem pak nějak udělám. Dobře, tak jo. Tak jo. Já udělám portál a rovnou krávo. Vyházej si věci Maky z inventáře. Jo, není problém. A jdem rovnou, ne? Co je sulfur? Nevím. Taky nevím. Většinou asi nějaký orečko. Asi jo. Šmara, proč se mi ta knížka furt dává dopředu? Jak u blbů. To ti nepovím. Jinak, já budu asi potřebovat nebudu, takže udělám
Čestku. Co nebudeš potřebovat? Vodu. No tam ne, no. No právě. Já tady udělám čestku. Tady? No jasný. A do toho naházíme všechny věci, co nechcem mít teďko sebou? Jo. Věřím tomu, že ji zaplníš, co? Já ji naplním, co to jde. To mi je jasný. No, asi dobrý. Nějaký... Sice nemám torčky. Je to problém? Já jich mám 46. Dobrý, to stačí. A radši nějaký dřevo ještě vezmu. Kdyby náhodou jsi chtěl něco stavět. To asi nečekaj, ale... To já mám strašně dobrou tu... sekírku. Dobře. Fakt dobrou. Tak jo, jsem připravená. Šípy mám ještě 11, dobře. No, to dá jsem si šípy vzal. No, ještě tohle bych tam mohla dát, tam je taky úplně hloubý. Dobrý, tak já mám snad všechno. Jo, máš jídlo? Jídlo mám. Já jsem teďko furt zvyklý dávat íčko, jak hrajem Ark. Íčko? No, jako vyrobit? Jako inventář. Jo, íčko. A čím to zapálíme? No, já myslela, že máš ten. Ne. Ale mám tady... Jaha, tak já ho vyhodila. Tamhle je ten. Jo. Iron mám u sebe jeden. Jo, tak dobrý. Teda sice nevím, jestli to... Doufám, že se to tady normálně takhle získává, že jo? Mám se ti podívat? A možná radši jo. Já to radši dělám rukou, abych to nedělala tou sekírkou. Jo, mám. Ráda. Tak jo, tady máš iron. A jdem to zapálit a jdeme dál. Maky má oheň. A podpálí koho? Ne. Dobře, tak ne. Jde tam. No, kam jdeš? Čekej, tak kam já chceš? Chvilku počkám, ty si to, neřív to načti hezky. Můžeš. Můžu? Jsem dobře, tam. Jsem připravená. Krát furt všechno červený, furt se to ještě dělá, jo. Aha. Právě já furt mám fialovou před ksichtem, že jako furt to nechce. Moc to podle mě ještě furt dělá, neobstále. Tak já ještě ví dobře, se mi z toho začínala motat čiška. A to je zvláštní zvuk je najednou, jako. Oh, už. Chceš? Máme udělaný quest? Mám tam chodit? Nemám se bát? My to máme úplně v tom nejdebilnější místo, co to může být. Je okolo láva, nebo jsme nějak vysoko? Jsme vysoko nad lávou. Máš bloky? No, pár. No. Věř mi, budeš je potřebovat. Drž shift rovnou. To si děláš srandu. Ne. Počkej, se nechci spawn... To je opět pěkně dementní. To je to nejhorší, co může být. Jsi až fakt legraci, ty jo. To se mi snad v životě takhle nespawnulo. Hele, nebouchni hlavně do mě, jo. Jo, jo. Já nemám ani jeden blok. Mně se to snad takhle nikdy nespawnulo tobě, jo? Ne. Hele, tak uděláme jednu věc, tak tady... Pak uděláme někde jinde ten portál. No tak když už si to tady takhle zařídíme, tak nemusíme, jo? Já se portnu rychle domů. Dobře. Seberu nějaký rychle věci. Ježiš, tamhle ty stromy jsou úžasné. Vendo, jak si sem, tady je to hezký. Je to tam hodně co? Tamhle jsou klasický houby, to ne. Houby. Tamhle je to hezky takový jako i zelený, že tam je i nějaká jako porostlý, že to je trávou porostlý, chápeme se? Dobře. A je zajímavý, že hned tady máme vedle tu pevnost. To je právě super, to je právě dobrý, no. No to je jako super, to neříkám, že ne. A všude je tady takový to zelený orečko, je tady to modrý orečko, nevím, jak se to jmenuje lidi. Vím, že jsme to už párkrát sbírali, ale nevím, jak se to jmenuje. Zjistíme. Já jsem teda šel domů. Mám tady stack koblů. Ty, tak to přidej. No, stackem se možná dostaneme sem dolů. Tak ale mám vzít dřevo, že to může hořet. Dřevo začne hořet. Ale tak instantně to nezačne hořet, ne? To asi ne. Ale vidím to tak, že to asi budeme takhle obcházet, takže se asi... Aha, počkej, toho kobu tady je hodně, tak dobrý. Asi začneme to stavět sem. Tak já už začnu stavět, jo. Jo, já jsem si udělal i ten port přímo u toho. Napsal, nazval počkej, jsem jak to mám stavět tyho dolů, když... Tak budu stavět rovně. Mhm. A budu dělat dvojitou. Tady to ještě takhle prodloužím. Jsem tady. Dobrý den. A Maki bude stavařina. Tady máš stack. Počkej, já myslím, že mě pak vystřídáš. Cože? No a ne? Si, například nemáš náhodou tu hůlku, co?
Nemám, já jsem ji nechala doma. Ježíš Maria. A tak ono by to stejně takhle vyšlo úplně na stejně jako kdybych to stavěla rukou. No dobře, hele, jednoduše. Že to stavíš po jednom bloku. Ten shield si dám do řitě, protože mi to štve s ním. Já jdu takhle. A kdo má dodělávat tu druhou? A pak ji dodělám. Dobře, sakra, už slyším toho. Krasta. Jo. Jaký to heknutí jsem slyšela. Heknutí? A on jako heka. Makino heknutí. Ty a pod náma jsou nějaký ještěrky. Ještěrky? No, přímo... Ježiš, a jo. Tady vidíte to lidi, co to je. Taky slyším teďko Gasta. Ty a tady je spousta nových oreček. To modrý známe, ale nevím už, co to je. No modrý jo, ale tam je třeba i něco jako žlutýho a takhle. Vypadá to jak blesk spíš. Sakra, kde je? Tamhle. Dobrý. Pozor. Odkuď? On je tamhle. Ale jsem v háji... Pod náma je. No vždyť jo, já jsem... Dva jsou tam. Dva, už se spavnuli. Běž zpátky, běž pryč Maky, nebo... počkej, já to tady začnu stavět, jo? Cítím, že ještě na mě zautoučilo tohle. Už jo, jo, no, taky si říkám. Držím shift. Pojď za mnou. Teď budeme snad v bezpečí, pojď. Kopej dál. Jo, já jsem spavnul nějakýho toho svého kámoše. Pojď sem. Dobrý, odpálila jsem ho. Můžeš. Dobrý, jsme tady skrytý. Dobře. Tak kopej nějak dolů. No tady máš krumpáč, já nás ochráním. Jo, počkej, já mám. No tak vidíš. Ale nemám torčky. Já mám. Je to o to, já ho jdu zabít. On je přímo pod náma, on jde po tobě jenom. Je po něm. Super. Jinak Gastové jsou pryč. Je pozor, je tady další. Ale zabijím ho. Teda pokud se mi to podaří. Tak jo, jsem tu. Pozor! Jde to po mně furt, běž pryč, dobrý. Co? Dávám sem dřevo, abychom věděli, že tady jsme byli. Ale tak si tady port, ne? Jo, vlastně já zapomněla, že tady to jde. To má jakože portál. Jmenuje se to teda, já jsem to pojmenoval Portla. OK. Nevím proč, ale mám to. Oh, Prosperity Ore, Maky. Jsem našel. Víš, aha, co to je? Něco mi to říká. No to je taková ta věc, kterou potřebujeme na ty šípy, jak jsem těch smětel říkal, že to nemáme. Aha. Au. Ale proč mám před obrazovkou vpravo nějaký blok jako krychly? Jinak lidi, tam byla obří štěrka, už tam teda není. Hele, tohoto vykopat nemůžu. Do prčic, kde to zase, kde je ten ocasník tamhle? Hej, fajn, že tenhle ten útočí, ale že na tebe jakoby neháže ty ohně, nebo no chápeme jasně, se. No jasně, je takový zmetek, no. Hele, no. Tamhle v dálce něco, jako, ale diamant. Někdy by to byly ty, někdy by to byly nějaký kaktusy, do vidíš prčic. To? Do prčic. Mhm. Hej, můj diamant. Vem si, jo. Hele, tady jsou nějaký jiný houby. Jo, vidím. Glowing mushroom. To bych asi nebrala. Bacha, creeper! Jaj, TNTčkovej no. Jich tu hrozně moc. Au. To je festive creeper. Já mám mystery egg. Oh, kde jsi to sebral? No z něho. Koukej, zkusíme to. Počkej, ne. Zabíjáš jich tohle. Ježišmarja, musí tady být ty nedr... Nebudu zprostá. Nedery ty. Jo. Hej, co to je tam? Je to žlutý? Co? Tohleto, hele, počkej. Já vůbec nevím, kde seš, protože mi to portlo. Tady dole. No furt jakoby tam, kde jsme byli, ale jsou tady všude ty malí parchanti. Já musí se portovat.
To je úplně... Flakla jsem do prasete možná, nebo do něčeho. Ne, dobrý, prase to nebylo. Fartnul jsem tě. Tohle to zlatý, jak tam je. Jo, to já právě nevím, co je, no. Proč mi říš, že to je nějaký až extra to těžký? Těžký? Jo, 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 jakože tady, o, tohle to je ono. To nemůžeme vykopat zatím. Jaha, to je kobalt. A co tady na to Nether Gold Deposit, vidíš to? A jo. Pojď to s tou jsou nuggety. A jo, ty ber, emeraldy. Inferium ore, to berem. Aha. A tohle, to jsou ty goldy? Gold Deposit? Jo, jo, to jsou goldy. Hustý. Tohle prostě v Netheru, to je hustý, no. Se mi líbí. Hele, tam je nějaký světlo. Taková světluška. Jo, jo, to taky někde koukám. Jinak, hele, pojď za mnou. Tamhle teda v dálce. No. Mně přijde, jako kdyby to byl nějaký kaktus, vidíš to? A jo. Vidíte to tady lidi. Jdem se tam zkusit dostat, jo. Ale pozor na to, ať ty po tobě nejdou. Takže po tobě má proběhnout. Jo, já se jenom najím. Aha, já už dávno běžím, no. Já vidím, že dávno běžíš. Už běžím taky. Ale co furt je po mně? To jsou ty kamarádi. Jo, bacha, jsou tady už i normální. Já jsem umřel. Já jsem u kaktusu. Makina mi ani nepomůže. Hele, Vašku, tady je divné a... Do prčic! Tam byla nějaká divná ta věc, jako hmyz, nebo jak bych to řekla. No já nevím, co tam bylo. Musíš se vyžvejknout. No já nevím, co to bylo za tvora. Bylo to divný a ten kaktus to nesmí se ho dotknout. Tady mám okrát creepera. Vidím. Tohle to. Ten malej drak. To vypadá jak drak malej. A jo. Feurum. Pozor, to jde k tobě, nech to chvilku. Vím, že to jde ke mně. Útočí to nebo ne? No ještě zatím ne. Mám jít k tomu. To je možná... Jo, už to útočí. Jo, útočí to. Pustí. O, něco si z toho dostala. A tohle to pokosím. Je, jo, můžu to získat. Mám dva. A je to bramble. A jo. Tak něco kradem domů. Vezmu i ten soul sand, kdybychom to chtěli, že jo, i doma. A máš z toho semena? Ne, je to rostlina, jako, nevím. Můžeš to se, prej harvestu? Jo, dá se to zasadit. Oh, ty máš sekeru, jo? Jo. Já ne, právě. Jako zajímavý tohleto, no. Hele, můžeš mi říct, proč tady je žlutá láva? Nevím, to bude nějaká extra zvláštní. Hele, tady jsou ty Wither Skeletoni. No, logický maky. No to jo, ale málo kdy, jakože, jako je někdy těžký, no, je najít. Chápu. Hele, půjdeme dovnitř? Jo. Tak pojď tudy. Jsme tady. Schválně, jestli tady něco najdem, jo, pozor. To zničím. Jo, spawner. No, tak to nezničím, super, radši zdrhej. Já myslím, že půjdem dovnitř, a ne, že budeš venku. No, já to obcházím někud. Hele, diamanty! Kde? No, tady nahoře. A jo, tady to taky můžeme tím kobaltem, to taky nejde. Myslím říct, že ten Nether vypadá docela dost jako děsivě teda. Taky mám tady diamanty, počkej mi maky. Už mám. Už běžím. A lapis, tu taky je konce. Už běžím za tebou, skáču za tebou, o, co je tady? Pomůžu ti. Ty vogo, já tam něco kopu, blbče. Aha. Co to je? No to ještě nevím, ne? Prosperity. Jo, to už jsem tady byl. Ty, jo, to je i na quest. Jo? Jo. To je hlavně na ty šípy jsem to bral, jakoby no. Jasný. Diamanty. Tady je podle mě Nether, je už lepší na diamanty než klasický ten. Do prčic, to jsou ale... Parchanti. Oh.
Co, víš, co jsem získal z česty nějaký, jako ty, jako ty rewardový? Tady byla nějaká čestka. Ne, to já jsem získal z questu. Aha. 17 hydra šípů. Hustý. Poison energy life from the... Oh, tak to je hodně dobrý, jsou dobrý šípy, hodně dobrý. Aha, tak super. To se krásně hodí. Tak, paráda. Dobrý. Na. Dík. Myslím si, že asi můžeme odsud jít, ne? Jo. Tohle jenom tam se najím a běžím. Hele, to je nějaký pyrit or, to ještě taky můžu sebrat. Pyrit. Dobře, beru. Vůbec taky nevím, co je. To je něco novýho, podle mě. Počkej, až to najdu. Jo, tady. To je das nějaký růžovej takovej. Jo, a tady ještě sphaelit or nahoře. Jo, tohle to jsem brala právě tady, jak jsi mě začal portovat. Pardon. Tam nejdem. Jo, a počkej, zkusíme to mysteriek. Jo. Oh! Ježišmarja, to je sladký! On mě má rád! Au. No a jak ho teďka dostaneš pryč? Mhm, no to nevím, no. Jedině domů ho musíš portnout. A když možná, když si já se portnu, tak... On se bude portovat za tebou. No. Teda měl by. To by mohlo být dobrý, to by možná mohlo jít. Ježišmarja, dost to milej. Prostě festive creeper. Takový pidi mimi. Jo, a kam jsi šla ty? Jo, tamhle. Jsem. Jo, tady jsou nějaký schody, hele. Ježišmarja, jak ti dává ty srdíčka, tak kouzelný. Jo, pozor, je tady spavner. Vše po něm. Dobrý. Nic moc, viď? Nic moc. Jak kouká. Tak jde, mama, tata. Dobře. Jo, hele, tady můžeme jít dokonce nahoru, tamhle. A to bych asi kašlal. Asi jo. Mě přijde, že tady v tom, v tom nic není, jo. Kudy? Je tady. Nepřijde mi, že by ho tady toho nějak extra bylo moc. Au? Co to je? Au? No asi nějaký poison, něco? Nevím. Nevím. Ale bylo to... Maki, tady nějaký. Oh, on mi... Ne! Co to? On mi zabil mýho creepera! Co to bylo? No, festive creeper, který hází TNTčka, že jo? Aha. A je tam pes, nějaký ohnivej. Jo, že dostávám poison? No, to taky nechápu, no. Toho festive creepera jsem zabil teďko. A... Nevím, co teď. Jdem dál? Jo. Tak jo. A kam? No, dál. Jako doufej, že tady nic nebude, jako co by nás zabilo. Ano, budem v to doufat. Ježiši, co to je? Pozor, teď ta ohnivá liška. Já jdu zabít tohle. Au. Co to je? Aha. Jo, to je v lávě. To se nachází v lávě, to co po nás střílelo. Mhm. Ježišmar, dej mi pok... super. Což mrtvej? Jo. Super. Jinak nevím, kam to šlo, ale tyhle ty parchanti mě tady začínají štvát. Nechápu, proč je sem přidali vůbec. Ale lidi, myslím si, že tady to asi ukončíme. Už tečeme celkem dlouho a... Je to tady fakt těžký. Mrtě těžký, co mě to zase zabíjí? Zase tady portovací ta svině, já jsem to chtěl zabít. Oh, bože. No. My se uvidíme do dalšího videjka u Wendy a tam uvidíme, kam se dostaneme, nebo jestli budeme tady dál, ale fakt je to tady teda těžký. Aspoň, že jsme šli na tuhle tu stranu. Takže se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.